na lukách. Příští zastávka Hornická. Zastávka na znamení. Hornická. Příští zastávka u kasáren. U kasáren. Příští zastávka Brněnská. Brněnská. Příští zastávka Říční. Říční. Příští zastávka Heršpická třída. Heršpická třída. Příští zastávka Evropská.
Evropská. Příští zastávka Jiřího z Poděbrad. Jiřího z Poděbrad. Příští zastávka Karoliny Světlé. Karoliny Světlé. Příští zastávka Lázeňská. Lázeňská. Příští zastávka Republikánská. Republikánská. Příští zastávka autobusové nádraží.
autobusové nádraží. Příští zastávka u Černého koně. U Černého koně. Zastávka poliklinika. Poliklinika. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Děkujeme za pochopení. Zastávka Čechova. Čechova. Příští zastávka Jungmannova.
Ivanova. Příští zastávka Mrázovka. Mrázovka. Příští zastávka Modřanská. Zastávka na znamení. Modřanská. Příští zastávka Na kovárně. Zastávka na znamení. Na kovárně. Zastávka Vozovna Střelná Hora. Vozovna Střelná Hora. Příští zastávka u stadionu. Thank you.
u stadionu. Příští zastávka u Střelnice. Zastávka na znamení. Střelnice. Zastávka Střelná hora. Konečná zastávka. Střelná hora. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.